Takže. Další video z růžového studia. Já jsem si tak sedl a zkusil jsem si představit, co se stane, když solární panely budou mít na střechách skoro všichni. Ty solární panely, to je taková strašně lákavá myšlenka, jo? Že ty si to jako pořídíš, dáš si to na střechu, budeš si tím živit vlastní elektriku, to, co nespotřebuješ, tak prodáš do sítě. Na to, abys tohle mohl dělat, tak prostě budeš mít nějakou smlouvu se svým dodavatelem a oni ti za tu elektriku, za ty tvý přebytky budou jako něco platit a ty tím jako získáš tu dobrou návratnost té investice. Dneska to vypadá tak, že já si třeba pro svoji vlastní spotřebu vyrábím elektriku solárama a vyjde mě jako levně, jo? Ať počítám, jak počítám, prostě elektriku si sám pro sebe vyrobím i z nových panelů pod 2 koruny za kilowatt hodinu. Já mám panely starý, takže já to mám fakt skoro zadarmo, ale to je jako zvláštní případ, ale taky nemůžu počítat s takovou životností, jo? Ale prostě fakt je ten, že kdo si koupí nový panely, dá si je na střechu, tak se mu to prostě za nějakou dobu jako zaplatí, ale jako když by jako tu dobu počítal za celou životnost, tak by prostě vyráběl elektriku asi za 2 koruny za kilowatt hodinu. No jo, ale ty vyrábíš tu elektriku za 2 koruny na kilowatt hodinu v době, kdy je elektriky tolik, že ji nikdo nechce. Jasně, teďka můžeš mít prostě virtuální baterie, teďka vyrábíš přes den elektriku, máš jí skoro zadarmo a přes noc jdeš na noční proud, který je levnější. Ale my se dostaneme do situace a prostě to je jako nevyhnutelný, že ekonomicky tohleto bude naprostej nesmysl. Protože my se jako blížíme ke stavu, možná v něm už jsme, že instalovaný výkon všech solárních elektráren v České republice přesáhne spotřebu celého státu. Ty máš přebytky elektriky ze svých solárů v době, kdy ty přebytky z těch solárů má tvůj soused, v době, kdy ty přebytky z těch solárů má celá vesnice a ty seš v práci elektromobilem, jasně, protože jsi ty vole solární nadšenec. A tu elektriku vlastně nemáš do čeho dát. Doma ti tu elektriku nikdo nekoupí, protože oni nikdo nestojí. Soláry na baráku najednou jako přestanou dávat smysl. Až bude svítit sluníčko, což prostě může se celkem spolehnout, že jako každý den sluníčko jako nějak vyleze, že jo? Tak bude elektrika levnější. Až bude noc, tak bude elektrika dražší, takže noční proud bude asi přes den. Protože ty atomovou elektrárnu, která ti vyrábí nějakou základní spotřebu, nemůžeš jen tak vypnout, ale ona dělá drahou elektriku. Takže prostě noční proud přestane buď dávat ekonomický smysl, a nebo za to, že tvůj dodavatel umožní připojit tvoji zátěž v případě, že tvoji spotřebu, v případě, že potřebuje, tak ti za to třeba dá slevu. Jo? Teďka to znamená, že vlastně oni ti nabízejí slevu v době, kdy ty máš spoustu své elektriky, za kterou si prostě zaplatil peníze, protože si koupil panely. Někdy letos v létě byla prostě na energetické burze cena elektriky záporná. Jo? No proč je záporná? Protože stát dotuje obnovitelný zdroj energie a za ty doplatky deformují cenu elektriky. A ty solárníci jim se vyplatí vyrábět tu elektriku, i když ji nikdo nechce. Teď mají smlouvy na nějakou dobu, takže tohle asi bude nějakou dobu trvat. A za tu dobu, co to bude trvat, tak ti tvůj dodavatel jako teoreticky může platit za to, že ty tu elektriku spotřebováváš ve chvíli, kdy jí je moc. Teďka, když si soláry dá na střechu firma, která teda ušetří na tom, že svoji elektriku nějakým způsobem, svoji výrobu pokryje, v době, kdy teda je sluníčko,
A do elektromobilů, kterýma zaměstnanci přijeli do práce, dává elektriku zadarmo, tak si tam můžeš dobít zatímco seš v práci. Jo? To dává smysl. Ale v zimě a v noci začne ta výroba v té firmě být neuměrně drahá. Takže možná nikdo nebude stát o noční směny, protože to bude tak drahý, že se jim nevyplatí to provozovat. Jasně, kovohutě, no, ty to musí mít rozhavený pořád, jo. Ale třeba jsou firmy, které přestanou jet na třísměnný provoz, protože se jim to ekonomicky nevyplatí. Tak co se jako stane? Místo obnovitelných zdrojů energie se začnou dotovat úložiště energie, možná. Takže pro tebe možná bude dobrý si pořídit dva rybníky a mezi nimi jako přečerpávat vodu a živit se tím, že čerpeš vodu nahoru, když je elektrika levná a jako vyrábíš elektriku, když je jí málo v noci. Ale nebudou to soláry prostě. No. A já jsem si dal soláry na barák. A co ty? Taky je to máš?